Takže ahoj všichni, já jsem Raminir a vítám vás u našeho druhého partu ze hry The Wolf Among Us. Už tu delší dobu nebyla žádná epizoda z této hry, za to se omlouvám, ale bylo to taky z toho důvodu, že jsem musel přeinstalovat počítač a dodělat tady ty savey a nějak se mi do toho nechtělo. Takže jsme tady s jednou novinkou, máme tady češtinu do toho, takže pokud budete chtít, tak dole v popisku videa stahujte, budete mít odkaz. Takže snad nám to zjednoduší tady veškerý postup ve hře. A tady už máme Sněhurku. Tak. A uvidíme, jak se nám dneska bude dařit. A jedna taková věc. Ještě je to bez háčku čárek, takže to snad budete muset přežít. Je to... kam jdeme? Je to z toho důvodu, protože předpokládám, že autor chtěl dodržet tady tenhle textový fond, který tam byl jako výchozí. A samozřejmě většina tady těchto textových fontů to nepodporuje. Tak, ale teďka zpátky do příběhu, to bylo jenom na takový začátek pár informačních věcí. Já doufám, že to všechno pojede v pohodě. No, to jsou, no. OK, až na to, že jsi nějaká tajemná Sněhurko. Tak, a je to kompletně přiložený, takže pak se můžeme mrknout tady i na tu Fablepedii, kde máme veškeré vysvětlení, co která postava, kdy, kde, s kým a proč. Takže pak vám to tady můžu pozastavit, můžete si to přečíst. Jenom tak v rychlosti. A co pak to tu máme? Bundu šerifa? To se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí tohle. A? Ale předpokládám, že potom v druhé epizodě, v druhém tomhle díle, kde je Smoke and Mirrors, to zase budu muset překládat. Takže tam se vrátíme k překladům, dokud nebude zase nějaká čeština vydaná. Což snad nebude zase takový problém. Tak. No. Dramatické pohledy, to se mi vůbec nelíbí. A co to tu teda máme? OK. Tak tohle není vůbec dobrý. Ta se mi začínala líbit. A? Bohužel jo. No, některé překlady jsou tu v skutku zajímavé. No, dobře, pracující dívka. A working girl? A working girl? I don't, I mean, I'm a working. To bych neřekl. I když, co můžeme vědět, Sněhurka, jak se tady živí po nocích. The woodsman. He attacked her, I stepped in. Tak. And he threatened to kill us both. No, dřevorubec, to byl dobrý příběh. I don't think anything yet. Just... OK, takže... kdo ji našel? No? I did. She was just like this, I didn't touch her. I grabbed Grimble's jacket to cover her with. Then, I came to get you right away. No one else was with you? No. Big P, did one of us... Jak já to mám asi vědět tohle? Já nejsem žádný věštec, ale určitě to prošetříme. Tohle se mi nelíbí. OK, prošetříme, zjistíme. Takže... Už dostanu volný průběh. Nějak tak aspoň trošičku. O? Jo, dobrý, už máme volnou ruku, můžeme se tady podívat. She was placed here with some care. What do you mean? You can see that someone didn't just toss her here. She was deliberately placed. For us to fight. Ano. What kind of monster? To určitě o něčem vypovídá. Co pak to je tady? What is? Co? Co pak tu je? Okay. Her ribbon. There's some kind of symbol here. I don't recognize it. Neither do I. Jak jsem říkal, bude to spíš takový zaměřeně, takový spíš interaktivní film, takže občas do toho nějak promluvím, budu se samozřejmě snažit to nějak komentovat. Ale samozřejmě se musím věnovat i trošku těm titulkům a bych vůbec věděl, o čem to je. Jo. Takže něco hodně ostrýho. OK. Třeba jako sekera. OK, krev. Hm?
To o něčem vypovídá. I'm sorry. This is just so surreal. O tom mi povídej. What do you want to do next? Tak, prozkoumáme to tady, no. Co pak jiného bychom taky mohli dělat? Okay, good idea. Takže, jdeme. Mrkneme se tady na tu krev, co jsme viděli před chvilkou. A zjistíme určitě něco zajímavého. Tak co? Co mi o tom řekneš, Bigby? Drops of blood. To je chytrý postřeh tohle. Tak. Můžeme dál? Můžeme dál. A tady vidím další krev a tady ještě taky něco je. Mrkneme na to. Jaký kus plátky? Něčeho? Co? To jen takhle poznáš? Dobrá. Já bych řekl, že něco určitě bude od podkovým koši. Ten tady vypadá až moc podezřele. Co to je? Aha. OK. A tady máme krev další, tak se na to mrkneme. Zajímavý postřeh. Co? Blood. Still wet. Jenom poznáš podle toho, že se na to podíval. To seš teda jiný týpek, kámo. Takže. No tak. Blbej patník. Ho tam stavěl. Jak teď člověk má potom vůbec procházet. Takže OK, aby jsme si to zhrnuli. Našli jsme tady co? Porovnat látku? Proč ne, že jo? Co? Chci se dívat pod sukni, Bigby, nebo? Jako? Sure, just okay. Hurry up. We don't have much time. No, tak tohle nevypadá vůbec stejně. We should move her before anyone shows up. We'll find out more at the business office. She'll be in the books. I'm sure of it. Bigby, do you have any idea what's going on? No, zpráva to určitě je. A message? Protože kdo jinak by ji semka nosil, že jo? By ji někde pohodili a by ji nikde nikdo nenašel a proč ji teda tady nosit? Polohá hlavy, jasně. It's exact, purposeful. She was placed here precisely for us to find. All of us. Well, yes. I guess you're right. The killer wanted us to know what they had done. Pochopitelně. Tak. Co bude dál, Bigby? I'm gonna have to tell Crane about this. As long as King Cole is gone, he's acting mayor. He needs to know. Andy's going to find out anyway, so we may as well get out in front of it. It'll just be worse if he finds out we held it from him. Don't tell him. Přece jenom nevíme, kdo to udělal, nemůžeme vyloučit nikoho z tohohle vyšetřování. No, samozřejmě sami sebe to můžeme vyloučit, protože my jsme to neudělali. I'll think about it. I just don't want him interfering. Přesně tak. Crane's not what's important right now. We need to figure out who this girl was so we can find whoever did this. Take this back to Dr. Swinehart. He can take a look at it. I'll meet you at the business office. Okay. Takže máme jasný úkol. Dál prošetřit její identitu a zjistit, kdo to byl. To vypadá zajímavě. Tak doufám, že se mi to rychle načte, že to nebudu muset stříhat tady tohle sto, co? Okay. Jo, dobrý, načetlo se to. Ale z nějakého mě nevysvětlitelného důvodu se to lagnulo. No, co blbneš? Hej, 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 hej. Tak, dobrý. Vypadá, že je to stabilní. Vypadám jako slepej. Jenom slepecký obsah, kámo. Víš, že tady pracuju. And what great work you do, Sheriff. No, to je lepší. Nemůžeme ho zmátit? No, škoda. Fucker. Tak. Wow, zajímavý místo. Tady mají strom. Tady mají strom.
Létající vzducholoď? What the fuck? The one who so simply stumbled upon this catastrophe on our very doorstep. The last thing I need with Maya Cole away is a hysteria. Do you understand me? Yes, of course I do. Don't interrupt me, Miss Snow. You asked me a question. Ten vypadá troška na straně. You are to blame for this unpleasantness, Miss Snow. I brought you this news as soon as I could. If anyone's to blame, it's me. You don't need to be yelling at her. Oh, your role in this is duly noted. Yes, let's talk about that. Sheriff, you are the one charged with protecting the citizens of Fable Town. Já jsem tomu měl zabránit, já jsem nic neviděl. And the safety of the entire community. Tell me you've been doing something. Are there any leads? Suspects? Něco málo mám. Anything at all. Any shred of evidence you two know what the hell you're doing. Because right now, I have half a mind to fire the both of them. The woodsman is a person of interest. From what we've been able to gather, he was last seen with the victim. The woodsman? That drunk wretch was the cause of this? It's only a lead. I'm not certain yet. Protože byl opilej, tak teda vyskočil s náma z druhého patra, pěkně nás teda zmlátil. The last thing we need is all of Fable Town knowing there's a killer amongst us. Snow. Yes? Sir? Call Vivian right this minute and let her know I'm coming in early for my massage. I will. Where is the bottle of wine you were to purchase? Už teď se mi ten chlápek nelíbí. Don't bother. Forget it. Can't do anything right. Do your job, Sheriff. Jak říkám. We'll find someone who can. You know what? Stop. We'll get on it right away, sir. Nelíbí se mi, jak říkám. You would have just pissed him off more. All right. To jde? Ještě víc? Vypadal, že na straně až na hranici maxima. I know. I probably should have listened to you. Oh, Crane doesn't like people smoking and... Never mind. Smoke away. What an asshole. Yep. That was about an 8 on the asshole scale. Asshole scale? Well, that doesn't sound right. Huh? Kopak to tu máme. Is he gone? Yes, thankfully. Okay, lítající opička. Já věděl, že si ty houbičky nemám brát. Takže... máme tu lítající opičku s vínem nebo s nějakým tvrdším chlastem. Fajn. OK. Pojde, tady mě asi už vážně nic nepřekvapí. Au. Zajímavé. How are you today, Mr. Bigby? Potok, znáš to, fajn. Fine, Bufkin. Pojde. Bufkin, get the books. Which books? The ones with all the fables in it. Not sure that was any more specific. Bring the first three. Be back in a few minutes. Ten strom je tam vážně zajímavý. A co to tam bylo? Excalibur. Viděl jsem správně. Somewhere. We'll at least be able to get her real name from the books. Wow, tady mají celkem dost věcí. In the meantime, poke around. Maybe the mirror can help. Zrcadlo, dokonce kouzelné zrcadlo, jo? Wow. Tak, tady mě asi vážně už nic nepřekvapí. A co to je tohle? Lampa? Není to náhodou lampa s tím kouzelným džinem? Hustý. Oho. Ok, tak... Praju žádnej džin tady nebude. Ale můžeme to zkusit. Třeba kecají. Co? Tak a jdem teda za tím zrcadlem. Kouzelné zrcadlo. Hey, magic mirror. I got a question. You know the rule. I don't have time for this shit. Your impatience is callow. You're needlessly cruel, but have some respect for our history rules. Mirror, mirror. If you're able. Tell me all about this fable. See, was that so hard? Yeah, I'm about 2 seconds away from kicking a hole in you. There's no need for that. Fine. Of which fable do you wish to know?
To jich asi bude víc, takže... no... Tohle nevím, jestli klapne. OK, takže nic. A Sněhurku? Show me Snow White. Not much of a request. She's in this very room. Nepovídej, ale já se nevypovídám ještě jednou. Ukaži jo, no. Not much of a request. She's in this very room. Opakuje se zrcadlo. Tohle to už jednou si říkalo. No, dřevorubce. To by bylo celkem zajímavý. Okay. What you see is complete. Buď je to totálně námol, nebo je to furt ještě tou sekerou, co dostal do hlavy. I'm sorry, Bigby. I can only show you what can be seen. K ničemu zrcadlo. Google by ho určitě našel. Tak. Hey, put down the bottle and get to work. Ten teda hledá ty knížky. To jsem viděl. No tak už nám to asi ukázalo všechny. Takže jdeme dál. OK. Tak co, jdeme dál. Jo, vypadá to, že jo. Náš kámoš Bavkin tady našel pár knížek, neměli to být tři. Já myslím, že jsem viděl čtyři. Well, I'm sure we'll get it all cleared up. Okay. Thank you. Jak se říkal, spíš to bude taky interaktivní film, tak si v klidku vemte si popcorn a užívejte si to. Tak co? No dokonce víc než 4. Tak, jdem se mrknout do knížek. Třeba tam něco zajímavého najdeme. Tak, akorát ten pohled tady, ta kamera je tak trošku zvláštní. Jo, dobrý. Tak, tady máme pohádkovou knížku. We'll start with these. Any information on fables in our community will be somewhere in these books. OK, ještě že jsou kreslený. Člověk tady aspoň nemusí číst. OK, tady jsme my. Předpokládám, že tady je Sněhurka. Dřevorubec, Karkulka, jasný. Kráska bestie, jasný. Tady jeden z nich bude Colin. Nechtěl bych. Hele, tady máme asi to udané. Pravděpodobně. Tohle ale neznám. I've seen this before. A není to náhodou ten symbol z toho prstenu, jen tak... Co? It's the same as the rings. Could be her father or husband. This has most of the emblems of the old days and usually what family they come from. If it's okay. In here, we'll have her name. Mrkneme na to. Netka to už checknout. No tak. Jdeš se podívat. OK. Kde pak to máme? To nebude ono. What the fuck? Co to sakra je tohle? Zajímavý, tenhle symbol to taky není. OK, osel. Fajn. I can't read any of this shit. I can help. OK, jsme negramotní. Fakt? Vážně. No tak, nebylo by to ani tak překvapující, protože vlk ani pes většinou neumíl číst. What's brickle bit? A magic word. What's it do? Makes animals shit gold. Užitečný? Ne, že to budete doma zkoušet. Žádný takový. Tak, jo, tady je. No, vidíte, já jsem úplně slepej. Where's this symbol from? Which family or story? That's an odd one. Family name? Alelairo? I'll go look it up. Alelairo. That means every kind of fur in German. Donkey skin. Dokonce němčina, jo? What does it say? Jako bych ji neměl dost ve škole. Donkey skin girl, also known as donkey skin. Also known as ass skin. prefers to go by the name Faith. Poetic? Bufkin, we don't need the commentary. The story of Donkey Skin. There was once a great king with a beautiful queen. The queen grew ill and had her husband promise to only marry the most beautiful girl in the kingdom.
After a long search, it became clear that the only woman in the land that could match her beauty was... his daughter, Faith. She had a magic cloak made from the skin of her father's prized donkey that would hide her beauty so she could escape his kingdom. Eventually, she married a prince who could see past the magic cloak and knew her true beauty. And they lived happily ever after. Should I mark it, Miss Snow? Yes. Okay, tak už víme, kdo byla. Zajímavý to příběh. And what's her husband's name? Lawrence. Prince Lawrence. We got what we came for. Yeah. Her name's Faith. She was married to Prince Lawrence. I mean, that's more than... Her name was Faith. Yeah. We should talk to the husband. Okay, takže máme poslání. Nemůžeme ho vyřadit. To je pravda. We can't rule him out. Takže, ale můžeme se podívat, jestli nám ještě třeba čistě teoreticky a čistě náhodou nemůže ještě něco povědět tady naše kouzelné zrcadlo. I když teda nezná toho tolik jako Google, ale třeba by mohlo vědět nějakou lokaci. No. Takže pověz mi o Faith. Show me Faith. Through powerful magic, her whereabouts concealed. Unfortunately for you, these lips are sealed. Výborný. Začínám tuhle hlášku víc milovat. Sealed. It's not my choice of phrasing, Bigby. It's simply the way this has to be. Okay. Tak tady od zrcadla se asi nic moc nedovíme. The old king. Předpokládám, že ten to neudělal. Když víme, že skeletoni jsou pěkně neřádí, ale pochybuji, že tenhle ten dělal nějaký nekalosti. Tohle se mi nelíbí. Buď má nějaký divný sklony s pořezáváním se samotného, nebo ho někdo navštívil. Yep, that's the one. I can take us there. Okay. To bude, myslím, všechno. Nobody right now. Anything we can use? Yeah, that'll have to do. Pár věcí máme. Come on, we're going over there. Takže jo. Máme jasný cíl. Sorry, I have to get that. Pohodě, klídek, času dost. Hello, Woodland's business office. Yes, I... He is. Hold on. Bigby, it's for you. Oh. Bigby, it's me, Toad. You there? What do you want? Co chceš, kámo? Bigby, shit. Listen, right? There's a bloke upstairs going through all the woodsman's things. Get over here, Bigby, before he... Oh, wait, hang on. What was that okay, about? Tak to se trošku zkomplikovalo. Something going on over at Toad's place. What about Faith's husband? I don't know, I couldn't really tell. But he could be in trouble. And we should go there anyway to search her apartment. Toad might have to wait. Whenever you're ready. A jak já samozřejmě vím, tak tady už budeme mít jeden takový první větší výběr. Jestli půjdeme za Toadem se podívat, nebo jestli půjdeme za tím princem Lawrencem, nebo jak on se to jmenuje. Takže to nechám na vás tohle rozhodnutí, pište do komentů a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího dílu, nebo u nějakého dalšího streamu taky. Takže samozřejmě budu rád za každý like, koment, popřípadě odběr, jako je to vždycky a mějte se.